Nazdar chuligáni, já jsem Hejt a vítám vás u pravidelných promo novinek na kanálu Birds of Play. Toty šílenství je za náma, můžeme za sebou nechat i Toty Messiho a můžeme se vrhnout na další nový promo. Říkal jsem si, že po Team of the Year bude trošku těžký hodnotit jakýkoliv karty a že s tím trendem, který EA nastavila, bude mít vlastně těžký vymyslet nějaký zajímavý karty, ale opak je pravdou a máme tady promo Road to the Final, který se věnuje evropským ligám a čekají nás karty, které se můžou ještě hodně dlouho vylepšovat. Tak se pojďme nejdřív podívat na to, jak se můžou vylepšit a pak se podíváme na ty nejzajímavější karty. Let's go! V první řadě, abyste věděli všichni, jak to funguje, pokud se v tom úplně nevyznáte, je to tady krásně za mnou načrtnutý. Jak jsem říkal, ty karty se budou vylepšovat, ale budete muset být trpěliví a bude to trvat trošku dlouho. Ne každá ta karta má samozřejmě šanci na full upgrade. Některý z těch karet třeba nedostanou ani jeden upgrade. Můžete dostat až 5 upgradeů a na konci dokonce 5hvězdičkový skill moves a 5hvězdičkový weak food. Pokud vám nějaký ty karty padnou, třeba i ty slabší, byl bych s nima ještě trpělivej, nevyhazoval bych je hned do nějakých SBCček a počkal po tom prvním kole. První upgrade můžou dostat ty karty, jak už tady vidíte, tak za vítězství v prvním zápase vyřazovacích soubojů. To znamená, pokud vyhrajou první zápas, tak dostanou plus 1. Další plus 1 je za postup do čtvrtfinále, další plus 1 je za postup do semifinále, další plus 1 je za postup do finále a poslední finální upgrade je za výhru ve finále, ať už je to Liga mistrů, Evropská liga nebo Evropská konferenční liga. A za to vítězství ve finále, jak už jsem říkal, můžete dostat 5hvězdičkový skill moves a 5hvězdičkou slabší nohu. Ale finále těch soutěží probíhá až někdy v květnu, takže je to samozřejmě o vaší trpělivosti a o tom, jestli peknete ty lepší karty. U těch slabších samozřejmě tam je to trošku otazník, jak moc velkou šanci ty kluby mají uspět. Vzhledem k tomu, že těch karet je hodně, nechci vás tady dneska uspět, tak to vezmeme trošku zběžně. Podíváme se asi jenom na ty nejlepší karty a řekneme si to nějak v rychlosti, aby tohle video nemělo půl hodiny. První najetá karta, jak už vidíme i podle ceny, je Rafael Leao z AC Milan. Víme, že ty jeho karty letos jsou všechny docela zajímavý. 4hvězdičkový skills, 4hvězdičková slabší noha, v případě postupu do finále je to 5-5, ale je otazník, jestli AC Milan má šanci vyhrát Evropskou ligu. Nikdo z nás neví, šance tam určitě je, ale tahle karta je zajímavá už sama o sobě. Navíc AC Milan má jako prvního soupeře francouzský Rennes, který si myslím, že má velkou šanci porazit, takže minimálně ten 1-2 upgrade by tady mohly přijít hned na začátku a v tom případě by ta karta byla úplně někde jinde. Už takhle skvělá rychlost, skvělá střelba, skvělý dribbling, i síla vlastně týhle kartě nechybí vůbec nic, asi kromě dlouhých přihrávek, jinak to všechno vypadá moc pěkně. A pokud na něj hodíte hoka, snipera nebo finishera, tak ta karta vypadá šíleně. Jediný, co bych zmínil, je teda medium, attacking, work rate. Ty lepší karty, to je důležitá věc, kterou si musíme říct hned na začátku, mají dva playstyly plus a v případě vítězství ve finále by měl ještě jeden playstyle plus. Co se týká těch playstylů, tak tu máme rapid, což je zase rychlost v driblingu, jsou tady centry, má taky finesy, quickstep, trickstra a nadání, což jsou všechno pro ty útoční hráče skvělý playstyly, takže za mě karta naprosto skvělá. Další karta je Pedri z Barcelony, opět docela dost solidní karta, cena 1 450 000. Co se týká těch upgradeů, tak to může být trošku problematický. Samozřejmě nechci urazit fanoušky Barcelony, ale Barcelona momentálně není úplně v luxusní formě a navíc má těžkýho soupeře a to je Neapol, která loni byla v brutální fazóně a pokračuje ve skvělých výkonech i letos. Tam to bude takový ošemetný s těma upgradeama. Je to takový ofenzivnější CM-ko, CAM-ko. Na to CAM bych tady viděl trošku problém se střelbou, která je slabší. Rychlost vypadá poměrně fajn, s těma upgradeama by to mohlo být zajímavý. Má
má skvělý přihrávky a skvělý dribbling, něco do té obrany, ale mně se tahle karta zase tolik nelíbí, má teda attacking a defensive work rate high, oba dva, což je super, do útočení pěkný playstyly, má tiki-taku plus, řízný přihrávky plus, což je určitě super, centry, technický dribbling, dribbling v rychlosti, první dotyk a staminu, což je určitě super, má skvělou akceleraci, ten sprint speed není tolik, ale na můj vkus trošku na ten box to box má málo obrany a na to útočení zase trošku málo střelby. Takže já si u téhle karty nejsem tak jistý, samozřejmě v případě upgradeů a v případě toho, že Barcelona postoupí dál, tak by to mohlo být zajímavý. Karta, která se mi ale hodně líbí už takhle v základu a není to jenom proto, že jsem fanoušek Arsenalu, tak je Gabriel Jesus na útočníkovi nebo pravém křídle. Jak vidíme, cena 2 miliony 700, asi taky něco napovídá. Zase 4-hvězdičkový skills, 4-hvězdičkový weak foot, attacking work rate high, defensive work rate high, to je určitě taky skvělý. Najetej dribbling, super střelba, skvělá rychlost, poměrně solidní přihrávky, ani ta fyzička není vůbec špatná, jumping 96, stamina 91, síla 80 a napadání 91. Tadle karta za mě vypadá hodně, hodně dobře. Myslím si, že Arsenal, i když se mu v poslední době v těch evropských soutěžích nedařilo a vypadával hned v prvních kolech, letos má velkou šanci postoupit, může to dopadnout jakkoliv, není to nic 100%, ale už takhle ta karta dost, dost pěkná a v případě postupu Arsenalu si myslím, že tahle karta má na to být jedním z nejlepších útočníků nebo pravých křídel ve hře. Playstyle plus první dotyk a stamina, to je fajn, obzvlášť ten první dotyk, ale jako plusko bych si představil klidně něco jiného, takže tady zase vidím to takový plus minus. Zase těch playstylů jako takových je tu hodně a jsou všechny fajn. Je to finesa, silná střela, technický dribbling, nadání a trivela. Trively, finesy jsou určitě super. Tadle karta, kdyby mi padla, já osobně bych byl velice nadšený. Máme tady taky nestárnoucího Toni Kroose z Realu Madrid. Asi všichni dobře víte, že většina těch jeho karet má problém s rychlostí, tady to ale nebude ten případ, tady už ta karta vypadá docela dost pěkně. I loni měl nějaký zajímavý speciální karty, tadle karta už má weak foot 5-hvězdičkovou teďka i 4-hvězdičkový skill moves. Víme, že Real Madrid v lize mistrů umí, takže si myslím, že tady jsou postupy pravděpodobný. Rychlost na CDMko si myslím, že je úplně fajn. Docela pěkná střelba, samozřejmě positioning nižší, ale je to CDMko, takže to nemusíme úplně řešit. Shot power a střely z dálky super. Skvělý přihrávky, samozřejmě to se dalo u Toniho Kroose čekat. Agilita je trošku horší, i ten dribbling není to úplně tak solidní, docela fajn defending, ať už jsou to interceptions, to znamená zachycení přihrávek, to ostatní tolik dobrý vlastně zase na CDMko úplně není a vlastně ani ta fyzická nevypadá tak dobře, takže ta karta je taková sou-sou, není to úplně topka na to, že má 90, ale mě se teda na to, že to je CDMko, na ten box to box zase říkám, přihrávky super, střelba je fajn, ten dribbling není nic moc, to se dá ale vyřešit chemstylem, trošku co se týká té defenzivy. Bude určitě zachycovat přihrávky, ale nelíbí se mi moc to napadání, ta agresivita. Když mu dáme shadow nebo anchor, myslím si, že na tom anchoru i ta obrana je vlastně dost solidní a ani ta rychlost není vlastně špatná na CM-ko nebo CDM-ko. Tom shadow to taky nevypadá špatně. Mně osobně se skoro víc líbí ten anchor. Tam si myslím zase, že když se to bude zlepšovat, tak ta karta bude velice pěkná. Aby jsme neopomněli taky ženy, tak tady máme Lindsay Horan z Olympiku Lyon. Tady bude možná trošku problém zase s linkováním, protože je to Američanka, tomu ještě ze ženský francouzský ligy a Olympic Lyon, takže tady je dost nízká cena, i když ta karta vypadá dobře a bude to hlavně kvůli těm linkům. Pozor, je to Lindsay Horan, ne Lindsay Lohan. Ale ta karta vypadá moc hezky a v případě zlepšování Olympic Lyon ženské je na tom, pokud se
nemýlím, docela dost dobře, takže tam si myslím, že nějaký postupy určitě budou. Je tu čistě jako CM-ko, tady hned vidím, že by mi vadilo to napadání, ale jinak ty ostatní čísla jsou moc pěkný, ať už je to rychlost, ať už je to střelba, přihrávky, solidní dribbling, ale spíš bych jí viděl na to ofenzivnější CM-ko, ten defending 66, to je hodně špatný. Fyzicky to vypadá sice takhle na první pohled dobře, ale to napadání by mi tady vadilo. Skoro bych jí spíš viděl jako nějaký CAM-ko, ale na ten box-to-box mě by teda tady vadilo to bránění a vlastně se mi ta karta některýma číslama líbí. Tyhle čísla defenzivní to trošku za mě zkazujou, takže ta karta není nic moc. V případě těch postupů bychom se bavili úplně o něčem jiném. Máme tady taky golmanka Gigi Donnarumma, který obzvlášť loni byl hodně nepříjemný brankář. Už takhle ta karta nevypadá vůbec špatně. Myslím si, že nebude zas tak velký problém jí linknout. Vidím tady jeden trošku zásadní problém a to je ten, že asi všichni, co sledujete fotbal, tak víte, že Paris Saint-Germain má trošku problém s těma postupama v Lize mistrů, takže tady bych se toho trošku bál. Sice papírově první soupeř, který čeká PSG, je Real Sociedad San Sebastián, takže tam papírově by měli postoupit, ale San Sebastián letos byl docela dost dobrý, postoupil poměrně solidně z té základní skupiny, takže bude určitě kousat, bude to nebezpečný soupeř a pro PSG nebezpečný a vzhledem k historii těch postupů si myslím, že ta karta se možná nebude až tolik zlepšovat. Jako poměrně zajímavá karta vypadá i Romelu Lukaku z AS Řím, vidíme cenu 1 155 000 a tady zase trošku rychlostně, vypadá to dobře, ale akcelerace nic moc, střelba fajn, umí docela dobře i přihrát, 4hvězdičkový skilly, 4hvězdičková slabší noha, útočnej work rate high, takže to je zase moc pěkný, agilita nic moc, ale docela solidní dribbling a hlavně ta síla hlavičky, jumping, tohle bude jeho velká přednost, bude to obrovský hovado, který jen tak neodstavíte od balonu, takže myslím si, že kdo má radši tenhle ten typ útočníků, tak bude dost zajímavý, ale AS Řím čeká trošku nepříjemný soupeř a to je Feyenoord, který je letos hodně velký fazóně. AS Řím měnil trenéra, Jose Mourinho už nám odešel a momentálně se chopil kormidla Daniele de Rossi, takže těžko říct, co můžeme od AS Řím čekat. AS Řím má velice solidní tým a papírově by měli být favoriti, takže pokud se tato karta bude ještě zlepšovat, tak si myslím, že nás tady zase čeká zajímavá karta. Super, že s tím jumpingem, který má, tak má jako playstyle plus silný hlavičky, má i power shot, finesy, obloučky, první dotyk, trivelu, vzdušnou nadvládu. Tato karta bude silná ve vzduchu, na zemi zase silově skvělá, třeba s takovým enginem, uvidíme, co se na něj dává. Finisher, shadow, ok. Na finisheru sice ta akcelerace bude bídná teda, ale solidní střelba a i ten dribbling už takhle vypadá zajímavě. Já mám radši spíš pohyblivější hráče, takže pro mě tohle úplně moc není, hlavně s tou rychlostí. Ta akcelerace asi by mi trošku vadila, ale kdo ví, samozřejmě in-game to může být jinak, takže ta karta může být zase hodně zajímavá. Zajímavě vypadá i karta Ansu Fatiho, víme, že na začátku hry byly jeho evoluční karty docela dost dobrý a hodně se hrály. Je to Španěl z Brightonu, takže na linkovačku úplně super. Zase má playstyle plus 2 a to je Trivela a Trickster, což je za mě super. Má skvělou rychlost už takhle v základu, solidní střelbu, umí i přihrát, skvělej dribbling, trošku slabší teda, co se týče síly, ale to by nám asi nevadilo. Můžete ho hrát jako strikera i jako levý křídlo. Ta karta vypadá dobře v základu, ale Brighton momentálně je hodně z formy, takže tam se obávám, jak by to vypadalo s těma postupama. Vlastně v neprospěch Brightonu hovoří i jejich forma v lize a i to, že Brighton je vlastně v evropských soutěžích neskušený. Jinak ty playstyly ale vypadají moc pěkně, jak jsem říkal, Trivela a Trickster plusový power shot, řízní přihrávky, rapid, takže zase ten rychlej dribbling, první dotyk, quick step, takže ten hráč bude rychlej, bude skvělej, pohyblivý, agilita 99, dribblingově to bude skvělý, i ta střelba bude velice fajn. Já si myslím, že ta karta bude lepší, než vypadá, ale jak říkám, myslím si, že se nebude moc zlepšovat. Máme tady taky Darwina Nuneze, striker Liverpoolu a Liverpool je momentálně v lize totálně najetej, navíc nehraje ligu
mistrů, ale Evropskou ligu. A tady bych viděl velkou šanci Liverpoolu na to, že Evropskou ligu vyhraje. A myslím si, že má velkou šanci, asi největší ze všech těch karet, co tady jsou, to tak vidím papírově na to, aby dostala full upgrade. Fajnová rychlost, 90, akcelerace, 94 sprint speed, ten hráč je strašně silný. Samozřejmě dribbling nebude tak skvělej, ale umí i přihrát, střelba velice fajn. Playstyle plus má ale jenom jeden a to je quickstep, který je hodně solidní, protože nepotřebujete tolik vylepšovat tu rychlost. Má taky powershot, powerheader, zase ten dribbling v rychlosti a staminu, takže bude neúnavnej, silnej, zabiják. Za mě tato karta bude hodně pěkná a hlavně, jak jsem říkal, myslím si, že má velkou šanci na to, aby se dostal úplně na full. Poslední karta, na kterou se podíváme, za mě je totiž docela zajímavá. Neapol čeká Barcelona. Barcelona si bude favorizovaná, ale já bych se trošku být fanoušky Barcelony obával, protože Neapol je velice dobrý tým a zkušený tým a Zambo Anguissa měl už loni docela pěknou kartu, kterou jsem, pokud si vybavuju, dobře hrál. CDMko, který vypadá moc pěkně, rychlost plus minus, fajn na CDMku, střelba trošku slabší, přihrávky taky bych si dokázal představit lepší, i ten dribbling, ale zase co se týká té defenzivy, tak si myslím, že to bude zabiják, rozbíječ. Je tam samozřejmě otazník, jak tady ten souboj dopadne, ale v případě, že by Barcelona nebyla ve formě a Neapol by postoupila nebo aspoň vyhrála ten jeden zápas, třeba ten první, tak si myslím, že zase tato karta může být docela zajímavá. Těm ostatním kartám už se tady dneska asi věnovat nebudem, jsou to nižší karty, které samozřejmě mají plus minus různé možnosti, jak postoupit a nepostoupit. Asi těžko to odhadovat, protože nevždycky souhlasí samozřejmě forma v lize s formou těch evropských soutěží. Já bych byl s těma kartama trpělivý, počkal bych minimálně na to první kolo, ať už by vám padly obchodovatelný nebo neobchodovatelný, počkal bych, jak si ty týmy povedou, protože samozřejmě můžete vyhodit třeba 86 kartu a pak vám to bude líto. Tyhle karty vždycky jsou o trpělivosti a já si je hodně dlouho držím v týmu, toť aspoň můj způsob, ale samozřejmě nechávám to na vás, nebudu vám radit, nebudu vám říkat, co máte dělat. Každopádně pár z těch karet zase vypadá zajímavě, pokud by došly až do finále, tak budou hodně, hodně dobrý, ale samozřejmě je tam problém s tím, že ty finále se odehrávají až v květnu, v tom případě byste museli být hodně trpěliví a s tím, jaký ratingy padají, jaký SBCčka nám letos EA připravuje, tak se trošku obávám, že možná než se dočkáte full upgradeů některých těch karet, tak už to možná bude trošku zbytečný. V předchozích ročnících to mělo velký smysl, ale momentálně pokud bude EA pokračovat v tom, co nám tam sází za karty, tak se možná obávám, že to až tak smysluplný nebude. Zase, kdo jsem já, abych to soudil, abych to určoval, třeba to není pravda, spoustu z těch karet bude top, tak vám budu zase držet palce, aby vám něco pěkného padlo. Mějte se krásně. Uvidíme se u dalšího videa nebo na streamu. Pic.